Bože. Čekej. Oh my fuck, co to znamená? Čau, Kate. Hele, jsem byla včera na takovej jako rychloplastice. Jo. A prostě nechala jsem si přefouknout balóny. Já myslím, že jsou jako dobrý, jo. Že jako chirurgové odvedli skvělou práci. Co říkáš, Kate? Já ti když tak dám kontakty, ani to nebylo tak drahý. Jo, stálo to pár kaček a prostě ten výsledek, však to vidíš sama, ne? Čau, Kyle. Si děláš prdel. Já jsem říkala, že budu ve vodě a budu mít plavky. Čau, Dané. Ahojky. Já bych měla to, abyste je jako viděli, jakou si s tím dali jako práci. Takže jako, jo, a taky jsem si jako koupila kruh, ale myslela se, abych se tu jako neutopila v té vaně, že jo. Ale on je trošku větší a on se mi ani nevejde, no tak snad můj plavací skill bude v pořádku. Akorát, co budeš dělat, až ti pěna opadne? No tak připustíme vodu. Připustíme vodu a ono to bude dobrý. Ahoj, Aldo. Ten banán tam. Ano, ano, mám banána. Jo, to jsem koukala, že všechny ty streamerky, co tohle to dělají, takže mají banán. Jo, no, akorát prostě se mi, nevím proč, nevím, jak to dělají, ale prostě se mi nepodařilo ho nafouknout. Jako já jsem to tam zkoušela strkat a pumpovat jako prostě, ale ono to prostě nejde. Já nechápu, jak to nafouknout, to nejde. Jako čeká tohle, co ale tohle ne. Je to bylo ještě. Jak to jako nafouknout? Jako tudy to nejde a ono se jim to zvětší. No tak jako chtěla jsem banán, ale mám malej banán, no. Teď nevím, co to je, jo, zlato, díky za saba, jo, tak počkej, my tady máme, je, už se mi to tu borky, počkej, my tady máme, já nevím, jestli to je, jo, není to vidět, tak tady, hele, Lord Kosák, jo, první, historicky, z BadTube streamu. Druhý měsíc. Díky moc, já nevím, co za to. Když tady budeme házet pěnou. Tak já si tady takhle jako nasyslím ještě. A vzala jsem si jako i míč, kdybych se tu nudila, tak abych si měla s čím hrát. Nejlepší parodie ever. já jsem vám to slibovala. Že jo. Jako jsou mačatý. Něco, míč proti trojdomyslnosti, ano. Jo, a jako, prostě jako, nevím, chtěla jsem jít do té Prahy, že tady mi takhle vykukuje bradavka, doufám, že to nevadí. Jako chtěla jsem to, no, jako ještě větší, jenže problém je ten, že jsem na ně neměla plavky, no, že bych je do těch plavek jako nedala, no. Takhle, ježišmarja, abyste neviděli, že to mám ještě jako zvětšený pod prsenkou. Tak. Cirko, Siborka, díky, Kyle. Já vím, že jako parodie jako, jsou trapný, ale já to prostě neparaduju, já to myslím seriózně. Víš jak. Hej, já obnovil sub a nic se nestalo. Ne, počkej, musíš počkat, peprdeli, popičkej, já ti připíšu, jo. Počkej, máme někdo tu propisku. Ježiš, já se tam nemůžu natáhnout přes ty moje balóny.
Hele jo, já ti tam napíšu. Se prdel. Tak, seš tam, prosím tě, je. Já čekám, kdy se mi to tu všechno zboří. Omlouvám se, jestli jsem se dotkla tvojí krásné nové součásti těla. Ne, ale prosím tě, jako, to je závist. Jo, prostě ne každý na to má, jo. Takže to, že mi to vlastně Katie závidíš, tak já ti to jako odpouštím. Jo. Jako v pohodě. Jo. My vyděláme, já ti to zaplatím taky z tohohle streamu. Dík, tam bych nerad chyběl. No jasně, peprdeli, nemáš zač, a nevím, jestli je to vidět. Na té webce, jako. Ano, závidím, děkuju za odpuštění. V pořádku, okay, hele, jako víš co, každý jsme nějaký, jo, nikdo není dokonalý, no. To je prostě tak. Já ti nevím, ty silikony se mi nějak nezdají. Hele, jako, a ježišmarja, to mi taky nemůžete říct, že mi tady kouká ta bradavka. Pane bože. No, ještě za to dostaneme ban. Už nám upadává pěna, musíme si ji přidat. Počkej, tady vezmeme pěnu. Nemáme moc vody, my máme hlavně pěnu. Tak, máme pěnu. To je práce mistrů, jako. No a tady zase, no to je ten problém, jako že ty bradavky, že ty prsa jsou tak velký a neměla jsem čas koupit jako větší plavky, tak mi ty bradavky furt lezou, no. Jako co si bude. A tak vám, pánové, to určitě nevadí, že ne? No. Já jsem to měla... Je to tu? Vidíte se tu napsaný, nebo ne? Tady takhle. Protože já to tam nevidím. Já jsem asi slepá, protože ten mobil je na mě moc daleko, no. Ale jako díky, Dane, za radu. Moc ne. Nevadí, no. Pak to, když tak přepíšeme níž. Ale Dane, díky za radu, jo. Uvidíme, jestli tady vyhoříme nebo ne. A já nevím, jak to s těma prsama, jako, ale udělám. Když to napíšeme takhle, moc daleko, tak píšeme. Doufám, že to z těch hladiček jako půjde smejt. To si máš psát na čelo. No jo, ježiš, ono to z kůže nejde. Na to tady nemám tu správnou fixu. Ježíš, Dane, ty jsi se posral, Ježíši Kriste. Dane, no co teď mám dělat? Tak počkej, tak podíváme na to. Ježíš, až mi z toho vypadlo prso. Tak, Danovi oficiálně hráblo. Dan nám poslal litr. Napíšem tam Dana, ale hráblo mu. Prej na balóny pro Kate. Ačkej, napíšeme a zkusíme. Zase mi ta bradavka nejde, nedrží, no. Tak, tyjo, Dane, počkej. Dan, S, tisíc, k, č. Dane, jako, zbláznil jsi se asi, že jo? Trošku, poněkud. Až mi z toho vypadlo ježišmarja prso. No. Jako oni říkali na té chirurgii, že občas se může stát, že to vypadne, nebo to praskne, ale to je prej normální. Že stačí zavolat. Že stačí zavolat a oni to opraví. Já to nedávám. Ale jakože to bude až takhle vylejzat, to mi teda nikdo neřekl. Protože to jako, co když já půjdu na nějakou pláž a někdo mě tam odchytne, potom až pojedem na ty malé divy, jako. Měla jsem si koupit větší plavky, no. Když já jsem to chtěla přes jako jenom ty malý trojúhelníčky, přes ty gigantický prsa. Jo, jako to mívají ty modelky. A teď tady budu celý s tím prostě ladit, aby mi nevypadávaly, no, tak jako. A aby mi nekoukaly bradavky, protože to se prej na Twitchi nesmí. Jsem se dozvěděla včera. Já taky jsem se domluvila s kadeřnicí, že to, že mě udělá celou blond, tak to jsme nestihli, ale nevadí, stačí ty konce.
to jsou ty nové silikony nějak extra lehké, že jich pěna nadnáš. No, jsou, no, no, aby jako, já jsem říkala, že bych nerada, aby mě z toho bolely záda, že jo, tak mi dali odlehčenou verzi. To je přesně ten kontakt, co my chceme, aby slovila balony. No, tak to vám přesně splním, no. Protože to tu budem dělat co jistě. Ježišmarja, a Skuler. Skulere, díky moc, já jako nevím, prostě vy jste se asi zbláznili, ale hrozně ti děkuju za 2 kila. Já ti tady, anebo vás můžu psát na ten banán, to jsem koukala, že taky jako hodně dělaj. Takže já ti napíšu i na ten banán. Skuler, a ona mi dopisuje, sakra. Skuler 200, ona je totiž mokra. Hele jo, seš tu napsanej, je to tady. Tu prdele, ono se mi to tu roztejká, no, to bude tou pěnou, seš i tady. Skuler, jo. A moc díky. Moc díky, malá protestujeme, to se vám vzalo, to bylo od sousedů. Jo, já dítě nemám, já jsem svobodná sexy chic. já děti nemám. Ježišmarja, no. Ty balóny, no. Ježiši Kriste. No a teď jsem si tam dala tak trošku jako křivě, no. Ježišmarja. Asi si budeme muset přepustit trošku vanu, no, protože je a jsou venku, no, tak má, vidíte to, no. Se stane. Ono to drželo do toho té doby, než jsem se Emomrant parody. To je, ne, tohle je seriózní stream. Tohle není žádná parodie. To já jsem si prostě včera nechala udělat nový, jako, duty. Akorát, že to ještě není úplně jako to, úplně usazený, tak je tady musím honit tady pod prsence, aby držel. Ona to trošku klouže. Ale jinak ahoj Kriglo. Ahoj Cody. Čauky. Já doufám, že jste všichni s mojí novou výbavou jako spokojení, no. Protože až na to honění tý podprsence je to jako to super, no. Konečně se necítím méně cená, že nemám prsa. No to je tou pěnou, už chce ven. No tak se tady na český scéně neutopí. No snad ne, no. Proto tu mám ten kruh, abych se jako náhodou neutopila. Víš? To je přesně ono. Takže nakonec kozy budou. No tady jsou, tady vidíš, jako nejlepší český jako estetický chirurgové podvedli svoji práci opravdu skvěle. Tady pod tím musím trošku jako upravit. Ale ta pěna je fakt jako klouzavá. Uvidíme, kdy to. Asi budeme muset připustit vodu, protože ono to jako stydne. Au. Teď jsem si spálila zadeček. No jo, to je teplíčko. Musíme to nachrantat tu pěnu. Jo. Tak tady ten záchranný kruh je fakt důležitý. Vidíme, mladistý účest to prozrazuje. No, přesně tak. Jako culíčky out, culíčky nosí Lolity a já Lolita jsem, že jo, no, tak to je to třeba. Je to třeba. Nemůžeme to podceňovat, tu vizáž, že jo. Co vy, jak se dneska máte? Taky jo, taky se takhle caktáte. Kam zmizela? Ona se ztratila, Ježiši Maria. Musíme jí tam dostat zpátky. Já vím, že se cíli přeceňování, jak ty silikony nemůžeš uhlídat. No, přeceňovat, teď dělám malejma plaskama. Spíš, co jsem dělala předtím na ty svoje pravý a prostě oni se tam teď nedokážou narvat.
Jako asi tam budeme muset zavolat a trošku je upustit. No, aby mi to trošku jako ulehčilo práci. Já se budu, můžu se o ně takhle opírat, že počkej, já vám je navlhčím, jo, to je content. Podívejte. Jo, to je co? To je sexy. Ježišmarja. Jak já mám jenom sprchu, takže cektání nehrozí. Leda, že bych vytáhla to 50-litrový vědro. No, tak vidíš, Dane, to je taky možný, že jo? To je taky možný. No. I v tom vědru se dá vykoupat. A já jsem si seriózně spálila ruku. Ano, nevadí. Bude to vypadat, že jsem opálená, že to je ze solárka. Jako, nebudu lhát, jo. Ale měla jsem si je seriózně dát fakt menší. Počkej, já vám je zase opáchnu, já vám je zase postříkám tou vodou. Jo. Aby jako, abyste je pořádně viděli. Tak. Však jsem se v něm koupala, že bych ještě neměl tu sprchu. No a bylo to dobrý, ne? Že jo? Ty jsi to měl taky zapnout, jako... Teď to vidíš, ne? Že ty hot tube streamy teď frčí, tak... Ježišmarja. No. Co teď? Já bych toho nerada měla babičkovský, prostě já si je budu takhle přidržovat. Tak. Tak, jako... Tak. No, tady mi sice koukají ty bradavky, ale to nevadí. Jsem jim jednou koupil, jo, to jsem vlastně četla, no nevadí, to bude tou blond barvou. Jo, super, nejdřív jsem neodhadla množství vody, takže půlka mi tekla v kuchyni na podlahu. No to se stalo, tak jsi měl z toho rybníček i v tom, ne, i jako v kuchyni. Jak si tam mohl, já nevím, bruslit po té vodě. Šmarja. Ne, fakt, jo. Takový prachy zaplatím za zvětšení prsou a teď budu muset platit stejný prachy za to, abych to ufoukla, ne? Mole. Tak. Tak. Ahoj, Zdeni Slávku, ahoj. Vítej na mém hottube streamu. Jo, řekla jsem si, že ho udělám, protože mi včera zvětšili nejlepší chirurgové v České republice prsa. Tak, abych vám je jako dostatečně ukázala a ta hotube je taková jako legální cesta. Cody, moc ti děkuju za stovku. Já ti napíšu, chceš napsat na banán nebo chceš napsat na zeď. Krávo, doufám, že to z toho dostanu. Ahoj, Manny. Čau. Čemu se divíš, ne? To frčí, ježišmarja. Kdybyste chtěli, jo, tak pod streamem je odkaz na OnlyFans, teda na Instagram, jo, a můžete mě tam jako to sdílet, určitě tam hodím nějaký ty fotky s těmahle kočičkama. Počkej, tak napíšeme da Codyho. Ono to nepůjde z těch spár. Da Cody. Jo, tak napíšu tě i na ten banán. Tak, ať to máme pěkně, pěkně všechno jako v pořádku, abyste neměli pocit, že jsem vás jako to zanedbala. Já si to v tom donatu napsaný. Jo, jenže jak to mám přes Stream Elements, tak to tady nevidím. Víš? Jak to mám na mobilu, tak to tady není nějak to, no. Takže pardon. Pardon. To já jsem si toho nevšimla. Cože? Jak se to čte? Cak? Já potřebuji asi brejle. Cackom pont? Moc ti děkuju za tvůj follow, doufám, že se ti na našem hottube streamu bude líbit, jo? Ani nečti. Jde to nastavit, já vím, ale já se to tam nikde nenašlo. Ale vím, že to je někde božný, no. Tak. Taky je tu možnost jako psání na kachničky, že jo? Asi to půjde z těch spát, asi je to dobrý. Jo, takže jako v pořádku, no když tak... Jo. Když tak koupíme takový ten čistič na ty spáry, no. Tak
nevadí. Jako, už na to ten donate máme, že jo? Přece. Tak, jo, prostě. Jsem myslela, že to bude skvělý nápad psát to na tyhle vždyčky smejvatelnou tuškou vodou, že jo? Nebo vodou, která se dá skvěle smejt. Teda tuškou, co se dá skvěle smejt vodou, no. A ono se to roztejká. Když tak tě manžel zabije. Ne, on to opraví. Byl jeho nápad. S touhle propiskou, takže ne. Jo, ježišmarjo. Já si ty holky furt jako držím, hladím, ale prostě já jsem na ně strašně pyšná. Já jsem je chtěla strašně dlouhou dobu. Tak jsem si jako konečně splnila svůj sen. Jo. A prostě tak je mám. Jako jo, jasně, že mi to nějaký holky budou závidět, jako třeba tady Kate, že jo. Ale jako jo, já jsem silná žena, já jsem na to připravená. Já jsem na to prostě připravená, že ta závist jako přijde, no. Ale jako Kate to odpustím, protože prostě... Já vím, Katie, ale prostě víš co, no, jako zamrzí to, no. Ale tak jako ty máš štěstí, ty máš přírodní svoje velký, že jo. Koukám, už si vychytala i inteligenci odpovídající velikosti koziček. Že já jsem si říkala, že to ke mně jako úplně jako teďko jako sedí. Že jako ta image je teď prostě už dokonalá. Jo, no, přesně jak píše Krevelán, jo, jsou odlehčený, tak to prostě lítá, že jo. To běžíš a ono to, tu aerodynamiku toho vzduchu, jako, no, jako krásně to tomu odpovídá, no, se to tak jako vlní, nikdo nepozná, že nejsou pravý, že jo. Jako myslela jsem, že budu mít okolo sebe ještě jako ten kruh, ale ono to jako... Že mi běhají nějaký děti po zahradě, kdy se tu jako vzali. Jestli spojí to s čím větší, tím méně v hlavě. No, ne, no jistě. Protože se ti odkrví jako ten mozek a ta krev ti jde do těch jako cecků a prostě pak hloupneš, no, tak prostě se s tím smířte, no, tak prostě budu kozatá, ale budu totálně blbá. Jaká ta, já jsem zvědala, jak dlouho tady v té vaně jako vydržím, jak veďka bych nerada, jako už je mi docela horko. A neradna bych nějak jako ještě jako přistydla z toho horka, že jo? Tak jo, tak radši prsa poprosím. No, tak tady jsou, že jo? Na co mozek, když nemáš prsa, Ježíši Maria, v téhle době? Všichni to hrajou na prsa. To bych pak nemohla dělat tenhle ten hot tube stream. Jo, menší, no tak to seš ale divný, Krvelane. Jako promiň, ale na co ti je ten mozek? Na streamu ti je to, na Twitchi je ti to úplně k ničemu. Pokavať nemáš kozy. Tak jsem si je nechala udělat, no tak se odkrvil mozek, no. I vy to znáte, ne, vám se tam ta krev taky přesune někam jinam přece. Taky vám to přestane myslet, přece. Ne. Já se klidně vsadím, že vám to teď už nemyslí, co, když je vidíte. A kam? No nám se to přesune do prsou a vám se to přesune ještě v kousíček dolů. No ne. Nedělejte, že to nevíte. Taky vám to nemyslí potom. Takže jde přecházet ještě níž, Krvelane, ještě níž. Ahoj, Neonstare, no to jsem ráda, že jsi přišel. Podívej se, jo, práce nejlepších chirurgů v České republice, estetické. Akorát jsem teď zrovna říkala, jako, že mi tady furt koukají ty bradavky. Jo, a že se mi jako prokrvení mozku přesunulo do toho, no. Do těch prsou, no.
a jsou takový, je to super odlehčená verze, takže je musím jako držet. Jo. Do kolene. No Kate, tam ne. Tam přece ne, Kate. Do kolene ne. Až to prosím nějakou jistotu. Ale jsi se zbláznila, jsem tady úplně jako nahá. Jako to mi neuletí. To mi neuletí. Já jsem vůbec nechtěla totiž do té vany jít v džínách původně. Tady nám to, tady se nám pěna se nám od to. Odpěnovává se nám pěna. My budeme muset asi přidat. Oh, teď mi spadl banán. Sakra. Myslela, že se ho dám pak ke svačeně, když se mi ho nepovedlo nafouknout. Tak jsem nepřišla na to, jak to ty streamerky dělají, že ten banán mají tak vysoký. Veliký teda. Jo. Prostě. Tak jsem na to nepřišla. Žádnou stranou to prostě nejde. Tak by mě jako zajímalo. Jo, na teď mi to vidíte, co jí tady posel. Máš vadný kus, ani neplave. No, Kate, přesně tak. Jim to plave, mě to neplave, ale to bude tím, že oni to mají nafouklý. Zdeně, Slávku, giveaway, ale co byste chtěli jako giveaway, o ty moje balóny? Nebo byste chtěli ten banán? To by k vám počase možná došel sám, jako. Bo jaký giveaway? Jaký byste chtěli jako giveaway? Tak ten velký banán potřebuješ hodně praxe a zkušenosti. No sakra, no tak se mi ho podařit nepodařilo zvětšit. Je to v tahu. Tak a nejspůsob streamerů se nedokáže nafouknout banán. Tak to jsem teda ráda, že v tom jako nejsem sama, jo. Popravdě. Že s tím mají problém i zkušený streameři. Protože jim to ty holky prostě jako... Ty holky jim prostě nepomůžou. Že jim to ty velký streamerky z těch jako výřivek neřeknou. Jo. Mě to jako taky nikdo neřekl, takže poraď si sama. A tak já jsem to prostě nedokázala, když jsem to v životě nedělala, že jo. No. Tak jako. Připustíme. Potřebujeme pět. Jo, to nevím. Opláčnem ty holky. Jo. Jakoby přijde, jakoby se to trošku odpouštěl, jo. To je jenom maličko. No, a stačí. Tak. Teď mi zase to prsa vypadlo, no. Co dělat, no. Když nechci, aby mě z toho bolely záda, tak je třeba je tam furt upravovat, no. Je to třeba. Kriglo, to bude účet za vodu. Ne, ježišmarja, to je v pohodě. Že mi to zaplatíte, ne? Už jste mi poslali tolik peněz, tak já to můžu z toho zaplatit, co tady můžem čachtat do aleluja. Děkuju, Kej, za 300 bitů, ježiši Maria, to je. Yeah. Je to asi mero těch balóní, trošku ježiši chlupy na ruce, jinak OK. Ty vole, nekde tady načal ošáku, no tak jste se jako všichni dočkali mýho bazínkovýho streamu. Akorát jako ty prsa prostě, no. Asi to budu reklamovat, jako. Oni říkali, že jsou ty nejlepší, jako na trhu. Že nikdo jiný než v té klinice, jako není. Ale prostě, tohle je moc. Spíš septik, no. Budeme ho muset vyvést, no. O něco dřív. A bude i výměna bikin. Ježiš, ale já jsem si jiný nepřipravila. Tak to nevím teda, ježiš, to si mě zaskočil, Cody. No, teď jako co? Teď já přece nepůjdu, nebo pustím to stream a nepůjdu si pro jiný bikiny. To ne. To přece nemůžeme.
se na to nepodívám, jako na ušák, jako škoda. A když tam bude kosák, já jsem převážně přišel jen kvůli němu. Ten je venku a stará se tam o nějaký cizí dítě, protože já jsem ta Lolita, že jo, já děti nemám. A bude i víně, jo, žetla. Tady banán jako hele, jo, ono sice jako se to tam nepropsalo, jo, tou fixou, ale je to tam vyrytý, jo, takže jste tam, nebojte se toho. Pak jste i tady. Tam asi budete do konce života. Tak. Teď mi zase pro změnu začíná být jako strašný horko, jo, protože ta vana je jako, neříkám, ta výřivka je prostě teplá. Tak tady to tam všechno všude lítá, že jo, ta pěna, to je pecka. Ještě jednou kejvost díky za těch 300 bitů, jo. Čekaj, já jsem tě zapomněla úplně napsat. Tak já tě taky napíšu na ten banán. Tady? Ono už to nepíše, no, a jsme v prdeli, tak já to vyryju do toho banánu. Kate. 300. Bytů. Bytí. Já jsem si tady jako nevzala žádný ručník, abych si mohla jako utřít ruce. A mohla jsem si to s vámi třeba jako pokouřit, že? Fakt vítlem. Jaký vítlem, mušáku, jako co se ti nelíbí, nelíbí se ti moje jako moje balóny. Nebo co? No, ježišmarja, snad za to nedostanu bám, že mi ten balón vyklouz. Jo, snad to bude jako v poho. No, jako super, no, teď si tady můžu jako o to pokládat třeba pití. Ještě se, jako jsem si mohla dát taky pytel na hlavu, že jo, jsem si říkala, ale já vím, že můj ksicht máte jako rádi, že jo, tak jako, tam se říká, proč bych ho schovávala. Já se za svoje jednání na internetu absolutně nestydím. Děkujeme, masti, děkuju za follow. Snad se ti to s náma bude líbit. Vlastně dokonale, ježiši ušáku, díky moc, díky. Konečně někdo. Konečně. Protože znáš to, dělej na internetu jenom takové věci, za které se v životě nebudeš muset stydět. A protože já bych se za tohle styděla? A vy si děláte si holek srandu, tady můžete vědět, kolik s tím mají práce. Jo, jako to držení těch prsou, to je jako fakt moc. To jako nebudu lhát, to je jako hustý, no. Každou chvíli chtějí ven, chtějí na svobodu holky, že jo. No. Něco si budeme povídat, jako. Elektronika a voda, ne, já doufám, že to rameno neřachne, protože je tam tak pochybně daný. A jako je v zásuvci, je v elektrice, takže jako možná to uvidíte, jsme v přímém přenosu. Ale doufám, že je dostatečně dost daleko, než aby mi řachlo do té vany. Jo. Ale jako jo, Koudy, mají s tím práce, teda jako uf, je to fakt jako hrozně těžký, no. Jako, jo, můžou si dát green screen, že jo, a dělat, že jsou ve výřivce, ale prostě to není ono. Musíš to udělat i roll, že? No. A jako green screen je drahý, že jo, to jako... To se tak pořídit nedá, to jako... To jsem se na to ptala, oni mi řekli, že to stojí 10 000, jako. No, a to prostě ne. Tohle bodlo, dneska mám vražednou náladu. Ježiši ušáku, no tak jako se rychle uklidni, ne? Podívej, tady jsme všichni happy. Já nejvíc, protože mám nová prsa. Jak dva grepy. No možná víc, spíš jak dva melouny. A je to jako v klidu, ne? Takže donate goal na green screen. A ne, myslím tě, to ne, to v životě nenašetříme. Jako. Já jsem viděla nějaký, na nějakých těch ruských stránkách, jakože AliExpress, víš, jak píšou tím divným jazykem. A tam měli nějaký jako zažidly a nějakých 300 korun, jako to je jako mazec, to nedám prostě. Jako. Tak vypadá to, že holky jsou už v klidu. Tak jako, ne, tak tato mě prostě neposlouchá, ta druhá taky ne.
ne, nechoď spodem, já jsem ti říkala. Ančo, buď v té podprsence. Já je prostě budu muset držet, no. Holky jedny zlobivý, no přesně tak. Nechtěj to, prostě nechtěj držet, lezou spodem, lezou horem. Já jsem měla dřív jako malý prsa, takže já mám ty plavky uspůsobené na mé prsa a prostě ne na takovýhle melouny. Že jo, to prostě ne. Oni tam furt lezou. Pyramizí, nie! Prčic. Pyramizí. Tak pojď. Pyramizí. Tak já si jsem nahrala, já jsem tady vylila fakt asi půlku pěny do koupele. Říkala jsem si, že to bude jako držet díl, no. A ono prd. Tohle za 10 let někde vybafne. By se parody... Cože by se? By se prarodiče divili. Tohle prosím tě, není se za co stydět, ne? Jako, já prostě mám cecky, tak je ukazuju, ne? Mě za to platíte, podívej se, kolik jsem dneska vydělala. Tyhle, to je třeba, podívej se na ty chudáky na rodičáku, vole, to je jedna devítina rodičáku, už jste mi tady poslali, jako minimálně, jo. Pěna mizí, takže bude i ten bobr. No ne, dneska, hele, prosím tě, on mi ten bobr utek. Jo, normálně mi utek. Já jsem ho tady měla v kleci, že vám ho ukážu a on mi utek do přírody kousat stromy. Tak bobr nebude, no, utek. Se prokousal se tou sklecí, nebyla jenom dřevěná, to byla blbost, já jsem nevěděla, že bobři mají rádi dřevo. Jo, prokousal se a prostě utek, no. Někam k řece jsem viděla, že peláží, takže bobr nebude, no. Bohužel. Teď ho pán jeskyně nahájí. No přesně, pán jeskyně ho nahájí. Jo. To je bober, kurva. No jako Dane, já ti nerozumím. Jestli tady na mě mluvíš nějakou japonštinou, tak já fakt nevím, co říkáš. Jo. Abychom si rozuměli. No, podívejte. Já tady to připustím. Ty holky jsou tak neposlušný. Oni tam fakt jako nechtějí. Oni chtějí na tu svobodu a jít do světa a ukázat se vám celé na odiv. No a prostě nechtějí držet na místě, no. Nechtějí. Chtějí utíkat za tím bobrem. Jo, kozy chtějí jít za bobrem. No asi mají nějaký svůj klub, nebo já nevím. No. Nejdřív se tam proti mě spikli, já jsem tady chtěla mít jako zoo. A nejdřív uteče bobr a pak chtějí uteci kozy. No to je jako... Nechápu. A Dane, co to bylo jako za jazyk? Prosím tě, předalš mi to, já tomu vůbec jako nerozumím. Já tyhle znaky neznám. Co to je to kurva? S tím dvojitým, bo to mi nic neříká. Tak a teď se... Ačkej, já se tady jako nahnu. Doufám, že mi ty holky jako... Ježiš, mě spadl ten banán. No tak doufám, že se stane nějaká nehoda, když mi spadl do banán. Já se tady jako takhle nenápadně jako nahnu, abyste jako viděli z většího detailu. Se ti ta obora nějak rozutíkává, no stane se ušáku, prostě stane se. Tak počkej. Já jsem si tady jako, ježiš holky, ale tak, no do prdele, ono to není nabitý, tak nevadí.
tak to tam šoupneme jako zpátky prostě. No, tak hlavně důležitý, to se povedlo, jsem se nenápadně jako nahla, abyste je viděli jako z většího detailu. Jo, ale je to fuška, já budu mít asi svaly z toho, jak je strkám furt zpátky. No ale teď jsem jedala nějak níž, počkej, teď nevypadám jako sexy Lolita, ale jako sexy babča, protože jsem takový pokleslý. Ale tady jsou všude moje vlasy, no to nevím, jak se stalo teda. Jak se to tam jako dostalo, když mám jako ty culíčky. My víme, jestli chtěla zkontrolovat kameru, přesně tak. Přesně kárky. Ale všechno odpuštěno, ty mi tak rozumíš. Ty mi přesně rozumíš. Gravitace v praxi, no tak ale stane se, že jo. Stane se, nevadí. Vůbec to nevadí. Tak. No, ta bradavka mě tady vykupující trošku jako nervy, no, ale tak prostě se... Oni už jsou teď kluzký, že jo, ta pěna klouže, tak už to tam prostě úplně nedrží, no. To se stane. Ještě je to tam s nějakou zvlhčující péčí, hydratační. Jo, ale to nefak na hovno, ty vole, mi to začíná srát. Tak. No. A je to. Ježišmarja, počkej, tak. A ten míč VVC zadek. Ne, to je prostě, abych se tady nenudila, aby jsme tady měli nějakou jako zábavu. Víš? A ten kruh, to je, abych se tu neutopila, kdyby jsem to přehnala s tou vodou, no. Prostě. Ty ale děvče, ty tam prostě zůstaň už. Já jsem to měla nějak jako asi podlepit. Nevím, kolik bych musel mít v sobě, abych do toho šel. Jaká data hodle? No prosím tě, stačí být jenom trošku švihlej. Jako, z toho sobě tolik mít jako nemusíš. Já třeba v sobě nemám nic momentálně, ale možná tady za chvíli v sobě budu mít ten banán, který se mi tady někde potopil do té vody a já nevím, kde je. On se prostě ztratil. Tohle kde je? No teda. Není. Ježi, musíš mít pořádný balány. No on ten banán ale fakt není. Pojď tam máš nás do píči, proč jsi ve vaně? Máme hosti upstream, čemu se divíš? Hele, tady něco plavalo, já mám takový podezření, že ten banán nakonec přece jenom plave. Bobr snědl banán, hele ne, tady je. Už jsem ho našla. Hele, a když už jsi nehaděla s takovým postižením, neužila si o zmenšení, aby si furt neočumoval. A to je na koho, Cody? To je jako na mě, protože já nevidím, že bys tak... Jako, já jsem se nenarodila takhle, já jsem se to prostě... Tomu se říká evoluce a nějaký osobní rozvoj. Víš jak? Dobrý, banána máme, furt se tam všichni vyrytí, jo, furt se tam. Tady už jste se nám, tady už sami trošku jako rozpíváte, no, je mi to líto, ale jako stane se. Bůh ví, kde byl, no tady plaval pod tím míčem, ne, prostě. Nechápu. Prostě to tu nadnáší asi nějaký ty plyny z týmky, co jdou zpětným odpadem, nebo já nevím. Když se na zahradě směje nějaký dítě, no to je teda něco. Kritické myšlení. To ví ten Bůh a ten banán. No přesně, přesně. To je prostě tajemství. Jako, mohla jsem si vybrat nějakou snažší cestu, že jo, ale proč? Nezapomeň taky zajezdit na tom míči. No já chtěla jezdit tady na tom banánu. Jenže jak říkám, prostě se mi nepodařilo ho nafouknout, no. Nevím, to bych si taky mohla jako rozbít hubu na tom míči, ne? A nebo na tom krohu, ale já jsem si ho koupila a on byl moc velký. Prostě nevejde se mi do vany. Tak ho tady musím mít aspoň jako dekoraci. Ale odkud vyplul? No já nevím. Já nevím, kam se schoval. Ne, jako... Netuším.
Jako, ty se tady prostě, nevím, tak se si ho pak dáme, no. Jako z té pěny to bude určitě ňamka, no. On to, že banán sám sobě je jako nudnej. Vikingu, moc ti děkuju za follow. Jako dík. Jsem fakt jako šťastná, že jsi se tu za náma stavil. Ještě šťastnější jsem, že nevím, kolik je tu lidí, protože to je strašně jako deprimující, víš co, jako. Prostě nejsou tam ty 4 000 nebo těch 16 000, tak to je prostě prdele. Já tam vidím nulu a jsem spokojená. Vikingu. Jako a to jsi se akorát přifařil na ten náš nejlepší speciální stream, no. No. A jsem si nechala udělat ty prsa. Až vidím, jak ho dá večer dětem. Ale a proč ten banán takovej je tej? Ne, říkám, že děti nemám. Já jsem Loleta, nemám děti. Je dobrý, už na rodině oslavě nebude chtít vzít mámu lopatu. Jo, dobrý, už na rodině oslavě. No a proč bys jí bral lopatu, vem jí rovnou krumpáčem. Jako doufám, že vás tady jako ne to, ty moje vykukující bradavky nějak jako ne, jak se tomu říká, Ježiši Maria. Ne, neznervozňou, ale neuráží, že mi tady koukají ty bradavky, protože já vím, že se to na Twitchi nesmí. Jo, ty kvozy jsou prostě tak velký au, že mi to reje docela do krku. Takže to jsou ty nemocnici. Ne. A co myslíte, psem děce by dál v nemocnici? No a je to fuč. A je to v prdeli, už je tam nikdy v životě nenarvu. A já už jsem zpátky. Dobrý, to byla předčasná panika. Pobavila si i Tonyho, kazím své děti. Ježiši Maria. Ale děti by na mě koupekat neměli, z toho nic nemám. Co říkal pán jeskyně na to? Pán jeskyně mi na to de facto nic neřekl, jenom ať si dělám, co chci, no. A dneska z něj vypadlo, že jako to jsem na tebe teda jako zvědavej. Nějaký týpek přišel do nemocnice a jebnul tam sestřičku lopatou. No tak už toho měl prostě dost. Podívej se na to, jo. Doba korony, všichni jsou zavřený doma, všichni dělají kraviny, streamujou zvířivek. Já se prostě nedivím, že už toho měla dost až fláklý lopatou, prostě. Já jako odsamcať, podsamcať. Jo. To je prostě... Jako, ale myslím, že tuhle bradavku úplně nevychytali. Jo. Že ta je nějaká větší, než je ta druhá, ale tak prostě no. Chtěla jsem prsa, tak je mám. Budeš je muset reklamat. No, já budu chtít vrátit peníze, jako. Takový těžký prachy. Ale tak jako pojďte, ne, pojďte sellout. Já nevím, já jsem si tady nenapsala žádný ty sellout, pojďte. Pojďte, potřebujeme nový mikrofon, nějaký na to naše ASMR. Jako, víš, jak třeba se tady jako čachtám v té pěně a tak. Prostě pojďte, nebojte se toho zlatíčka, pojďte. Teď si přijde úplně, jako jsou ty prodavačky na tom Klenot TV, ne, nebo něco takového. Pojďte, nebojte se toho. To dáme. Strhneme Twitch, vypneme ho. Pojďte, hype. Nebo jak se to čte? Hape? Hype. Pojďte, hype. A ty cilíčky jsou, tak Lolita je mít musí, že jo? A jsem se lehla, že potřebuješ nový kozy. Ne, k tomu dojde, no. Jestli mi prasknou, tak k tomu dojde. Pojďte, hype, máme tak... Tam nevidíme, že streamujeme 50 minut, tak už tě máme chvilku, pojďte hype, pojďte, rozbijte ten Twitch, pojďte, dejte to, jo, zlatíčka, dejte to. S jednou holkou z Klenot TV jsem randila, tak to byla určitě nejlepší rande tvýho života. Předpokládám. Že jo. No, to je lepší, než být seriózní moderátorkou na TV hovna. Jo, to je prostě. A tak jako nestejte si, jako sdílejte ten stream, jo. Prostě, jak mám vydělat na barák za 20 mega, který musím splácet? Když to prostě nezdílíte.
Jako sdílejte to dneska. Jo, já mám obrovský dluhy. Milionový. Postavila jsem si, než jsem začala streamovat ve výhřivce prostě house za 20 mega. Vemte si ty zpátky. Měla dobrý kozy, no určitě nejlepší než já, že jo. Protože to je prostě... Ty prostě jsou, že jo. Já vám je tady takhle pocákám. Jo. Ty jsi šmary. Takhle vám je tady můžu pocákat. Jo, ono vás to určitě jako strašně jako rejci, že jo. Dílej to, než to smažu. Co by smazali? Co by mazali, prosím tě? Jako, co je na tom špatnýho? Jak to tady dělá, jako... Kolik to tady dělá, jako to? Dane, Ježíš, ale ty už jsi mi dál, ale díky hrozně za 5 kilo. Ale jako neblbni, jo? To nebylo na vás, co už tady jako mě jako obdarovali. Jo? Hele, tady tě píšu, počkej. Nepíšu, už to nepíše, napíšu tě na banán. Vydrž. Já se tady podržím prso. Jako, Dan, jo. Ježíš, kam jdeš, holka? Dan 500. Jako strašně díky, počkej, tady si začvachtáme si tady pěnou. Jo. Dobrý, moje dluhy jsou po něco menší. Sakra. Mně to zdá, že se ty plavky nějak jako vytáhaly. Myslím, že už je, až mi ty prsa jako upraví zpátky, nebudu moc nosit. Je podstavit na tvém banánu. Dík, Dane. Teď mám něco na jazyku, ale radši to říkat nebudu. Přece jenom by se mohl koukat manžel, že jo. Tady najdu za tenhle stream příště pásem, ale už jako příště už je to jako k něčem, to třeba zaplatit teď prostě. To se na to už prostě příště vyprdni jako. Už mi jako nepomůže příště. Sdílejte ten stream, jo, platíček, jako. Twitch je plný bizáru, jo. A to nezapomínejte. Já si je tady takhle zase trošku o to. Tak. Já tady se trošku opáchnu. Je, a jedem. To se vám líbí, co? By byla větší, kdyby byla na tvém banánu. Ale ušáku. Jako já jsem to psát říkat nechtěla, jo. Jo, pozor. To jako ne. Proto jsem to jako neřekla. Nemusela jsi to říkat za mě. Tak upravíme culíčky, jo. Tak. Tady z těch jisté, no. Tady jste se mi rozpili za mnou, no tak doufám, že... Ty vole. Doufám, že... Snad jo, no. Snad to půjde. Jako nevím už, jako čemu se směješ. Jako tohle byl velice plánovaný stream. Jo. Já jsem věděla, že tohle chci udělat jako už od začátku. To jsem screeny. Jakože jsem to chtěla udělat už. To nepůjde dolů. Ano, to jako dolů půjde z těch dlaždiček, ale nepůjde to z těch spár. Já jsem to teď měla jako od začátku, jo. Co se začaly objevovat hodně v těch výřivkách, ale prostě mě všechno tvrvá, no. Takže jsme se k tomu dobrali až teď. To nepůjde dolů, no to teda doufám, že půjde dolů. Doufám, že jo. Hele, už to má, už jedeme 55 minut, jako začínám být jako to, úplně cítím, jak mi hoří ksicht slívany. Uplavali. Zdravím, co to tu je? Boha jeho na nebíčko. No Jardo, ahoj! Tohle je náš hot tube stream, víš? Já jsem jim to slibovala, oni to po mně všichni strašně chtěli udělat stream v plavkách. Tak jako doufám, že tobě a klukům od komanda se to bude líbit, jako.
když ona je sobota, veď, v sobotu se vlastně nepracuje, no. Oplavali, no to se stane už, jak víš, aspoň mě to bude nadnášet, kdybych se začala třeba topit někde na těch Maledivách. Už máš varhánky. No, jako trošku, jo. Trošku jsem starší na rukách, než, to, než bych měla být z té vody. No já zrovna pracuju. No ty brďo, to je teda, tak to klobouk dolů. O víkendu a pracovat, když to si nedovedu představit. To jsem nikdy nedělala, nikdy jsem nepracovala o víkendu. Já jsem vlastně nepracovala nikdy, že? A teď už s těma prsama, s těma holkama ani nikdy pracovat nebudu muset. Nezhod ti vzít rapornu. No dovol, ušáku. Já ty píst, moc ti děkuju za tvůj follow a doufám, že se ti s náma tady v bazénkovém streamu bude líbit. Ty, aby mi dáte tolik follow a tolik donate, co to dělají ty holky, že jo? Já jsem věděla, že to je ta správná investice. Ještě mezi tím krok na OnlyFans a ten předem přece máme, já jsem říkala, že je pod tím, pod streamem. Jo, je to tam akorát nazvaný jako Instagram, to je krytí. Tohle psychicky nezvládá. A Jardo, prosím tě, to je plný Twitch, jako. To je plný Twitch. A ne, čemu se jako divíš, jako je bylo jasný, že musím jít s trendem. A ty trendy jsou někde daný, tak se já se toho musím držet. Takže Escort o víkendu nefachá, to jsem nevěděl. No nefachá. Já to dělám jako, ne, no. Tady u nás ne, já prostě nepracuju o víkendu. Teď už nebudu muset pracovat nikdy. Že tady těm bradavkám, kdo by tomu odolal. Ford nefunguje ani v týdnu. Ford? Jo, jako Ford Escort. Jasně, rozumím. Tak, no nic, taky půjdu s trendem a vytáhnu to vědro. Jestli teda víte, jaká je nejlepší scéna ze Zaklínače. No jasně, hned ta na začátku, on tam má nějaký to zvířátko, že jak který mu vyleze z té vany. Dane, přijdu, určitě přijdu na tvůj hottube stream, jako musíme se spojit a musíme všichni streamovat zvířivky. Nebo z vany, protože prostě to teď letí. A nebo pytel na hlavu. Ale to jsem si měla ty prsa nechat udělat ještě větší. Ty s ním budeš tak dlouho hrát, až se ti to zalíbí a budeš chtít pravý. No Cody, jako já ty pravý chci, že jo, ale prostě jako to jsou pravý, ale jako ty ještě ty lepší, jo, to prostě no, na to se musíme počkat, to je taková průprava. HotTube Untitled. Já jsem to nenastavovala, no. No to mě zabíjde vás, ale prosím tě, takhle mluvím úplně normálně. No my bychom radši streamovali z hospody. No, jenže ty jsou asi ještě zavřený, že jo, tak máš smůlu. Jako já nevím, co se vám nelíbí na mém hlase. Jako, jak jsem vám tady, tak jako já jsem vám tady ukázala moje pravý já a vám se to jako nelíbí? To jsem si fakt jako zasloužila. Hele, přes mobilní síť Wi-Fi jsou zakázaný. Cože? Cože? Oni tady zakázali někde jako Wi-Fi? No tak to teda ne. Ano, nemá neomezený data. Já mám 10 giga na měsíc a už jsem se s váma jako vyčerpala. Budu to muset jako zvýšit, no. Budeme se předělat tarif, aby jsme mohli streamovat častěji zvenka. Přes Wi-Fi se šíří ten covid. To je jako fakt. Dané. A jako i když mám jako jenom to jo, 2,4 GHz router, tak se můžu jako nakazit.
Ty jsi imunní díky prsům, to bude v pohodě. Jako myslíš, že vani to odrazí? Že odrazí jako ty částice toho covidu? Mizí se nám ta, mizí nám pěna, jako, no. Jo, stejně tak jako přes 5G síť, ale proti tomu jsou ty čipy v očkovách. A to si jako fakt myslíš, že dávají do těch vakcín ty čipy, jo? Já jsem jako viděla nějaký video. A tam normálně bylo pod mikroskopem byly takový ty testovací tyčinky a oni tam byly takový jako nějaký jako červíci a normálně to útočilo. Tak to je jako, to myslíš, jako, že tím, že nás jako testují, takže to jako všechno nám to dává jako do těla? Se zbudila fakt, měla takový kozy a půlku mozku, no a to se dneska stalo přesně. Teď si to zkazila, Vlkovi asi netušila, no počkej, to je jako to mi říká manžel. Jo, to teda, já nemám manžela. To mi říkal technik. Jo. Že ten router má 2,4. Já teda nevím, co to znamená, jo, ale jako... Ale prostě tak jako to, tak jsem chtěla působit chytře, no tak jsem to řekla. Je to spiknutí. Dane, já to věděla. Tady by to chtělo mít drog. Já nevím, o čem to mluvíš. Prostě já jsem se ráno probudila po operaci prsou. Prostě takhle jsem se to... Prostě takhle to dopadlo, no. Prostě změnila se moje mysl, se transformovala do úplně jiných výšin nebo nížin. Nížiny jsou vysoko, že jo, a výšiny jsou nízko. Takže do nových nížin. Fandis plus ultra, mluvíš hovna, ale neva. Trip není až tak špatný, tak papa... Ne, dík, Fandise, dík. Díky moc. Hele, jako, že se ti nelíbí, to je tvůj problém, že já mám názor svůj, prostě, jestli s ním nesouhlasíš, tak to je jenom tvoje chyba, jako ne moje, že jo. Tak se měj, ahoj, díky, že jsi se stavil. Já, jsi probuzena. Ne, já jsem se ještě neprobudila. Týpek nepobral, no to se stane, víš, jako, že já nejsem jako nejchytřejší po tom, co jsem si nechala udělat ty prsa a všechna ta krev z mozku šla do nich, ale jako, prostě je to třeba brát s nadhledem, že jo, tak prostě něco jsem chtěla, tak něco za něco, že jo. Když jsi se upsal ďáblu, tak taky si za to, co jsi chtěl, vzal tvoji duši, že jo. Ne, každý má tolik inteligence, aby tohle Přesně tak, tohle je delikátní forma humoru a ne každý to dává. Že jo, co si budeme povídat, jako. Já to tady zase trošku jako ošklouknu. Jo, ty prsa. Tak. No, tady ty moje sexy bradavčičky. Abyste teda viděli, když jste říkali, že se vám to líbí. A je to dobrý. Ano, Dan má vždycky pravdu, no, to je tady nejchytřejší člověk, to všichni víme, že jo, Dané. Beethoven, nemáš už polštářky. Jaký polštářky? Jako já žádný polštářky na prstech nemám. Kde by se tam vzali? Jako polštářky. Jako, že by mi tam vyrostly z té vody. Tak to myslíš? No tak to jo. Jasně. Tak jako ještě nevyrostly, já jsem je teda ještě jako nezasadila, víš. Tak ale až zasadím a vyrostou, tak já ti řeknu, Koudy. Když se to snažíš přečíst, tak je to jak když splačí. No protože já jako jsem si myslela, že vidím dobře, jo, ale oni ty písmenka jsou fakt malý, asi jsem si na to měla zíbrejle. Měla půjčit od manžela. Jo, prostě, ale jako polštářky zatím jako nerostou, no. Třeba tlačit se, já uvidíme, jestli tady něco v té vaně bude plavat nebo ne.
A nebo větší mobil. No, nebo větší mobil, no. Ono ho stejně si ho tata, ona si ho stejně bude muset pořídit, protože on mi ho za chvíli to dítě. Ano, mi s ním furt fláká vozem, takže předpokládám, že mi ho za chvíli rozbije. Naraz se ukáže další banán. Ježíše, nahmatala jen banán. No, ano, ano, tady je, tady, tady. Nefouknout sice nejde, ale nevadí, no. Já holkám napíšu, jako jak to dělají, že ho dokážou nafouknout. Fakt jsem na to prostě nepřišla, no. Můžu vám hodit nějaký video potom, jak to ještě zkouším, jako po streamu třeba, no. Prostě to nejde. Až tomu banánu zhnědne slupka, tak se to když tak ztratí. No, to nepoznáte nic, jako. Že jo. Okaž, jak ho nafukuješ, to zkus. No, já mám tu pumpu nafukovací tamhle. Já to neudejchám. Víš, jako... No, prostě jako to jsem zkoušela, to už vůbec nešlo pusou. Ty prsa už se mi zase jako někam šoupou. Koukám. To fakt budu muset reklamovat, to není možný. Tam je určitě nikdo neodhalí. Ale ta pěna už jako začíná být to, jako... Už mi dochází, no. Tak. Upravíme je. A je to. Automat. Já se k tomu teď nedostanu, k tomu Dan nebo někdo to musí povolit, no, toho automódu. Předpokládám, že manžel, tady můj údržbář na to čas nemá. Až jednu prso praskne, tak pěna zhnědne. Jeden banán, druhý banán a kurva. No nekejce, čau Eli. Čau. To je taky dost, že jsi dorazil. Už se nám tu psal mě a mým novým holkám tady po tobě stejskalo. Jo. Už se nám tu stejskalo. No. A tady mi furt vykukujou bradavky a teda nevím, co s tím mám dělat. A vržou, no. Ahoj, Eli. Taky jsme měli problém s banánem, že jsem ho nedokázala nafouknout, ty holky mi to prostě neřekly. Jako neřekly mi to. Chtělo by to promazat, no ono to vrže, protože právě je to promazaný, víš. Sakra. No, přesně, a sakra. To je přesně ono. Tak. Tak je to, no. Snad to bude aspoň chvíli držet. Jako musím říct, že to je docela jako to mít. No, teď mi vyklouzlo, ježišmarja, co jsem budu dělat. Je to docela hustý, no. Jako, víš, jak je ta váha, i když jsou lehčení, jak tě to řeže do toho krku. Tady by bylo mazal. No tak jako víš co, no, je to třeba promazat. Když to takhle vrže. No ne. Co to dělá za zvuky? Ty jsou nějaký divný. Já myslím, že jsou ty prsa rozbitý. No, Koudy, to vymaluj, no, to vymaluj. My taky potřebujeme vymalovat, vymaluj. Už jak má pravdu, tohle už se nebude opakovat, pravděpodobně. Asi chápu, proč při tomhle streamu je slovo banlistu. No, to tam je jako tak asi od začátku daný jen tak, no, ale to tak jako...
můžeme ho odstranit, jako já s tím nemám problém, jako. Nebo jí to zůstane, no to snad ne, bude záznam necháme, to je jasný, záznam bude. Záznam bude, nic jako co, viď. Můžeme to dát i jako uvítací scénu na můj stream, nemám s tím absolutně problém, protože nedělám nic, za co bych se musela v životě stydět. Že jo? Měla by to prostě dát na YouTube, tady to nebude věčně, no tak to stáhneme, že jo? Napíšeš si jména, sad na prsa, píšu je tady na dlaždičky, ale už se mi trošku rozpily. No, už jste jako utekli. Byl tam Dan, byl tam Dan dvakrát, byl tam můj manžel, byl tam Cody, byla tam Katie. To se objeví na i dnes, no ježiši, já jsme budeme slavný, ne, čete. Jo, co jde, jako. Tyhle, to už fakt nedostanu. No, nevadí. Klidně, sestří Ani, hele, neboj se, že by ten neexistující manžel potom vyžadoval zvětšení a soukromí koupala. Hele, když bude on zvětšení jako nevyžaduje, jo, sakra, protože jsem se nechala zvětšit už teď. A vyžadovala jsem to jako jenom já, jo, on po mně věc zvětšit jako nechtěl. Jo, soukromí koupala nevadí. Jo, to je v pohodě. Vidíte, jak se mi vytahala ta podprsenka. To je nemožný. Jo, to prčic. Já. Dan jednou rozpitý a jednou na banánu. Přesně, přesně tak. Hele, dáme ještě chvilku a já už jako budu muset, já nechápu, jak ty holky vydrží tak dlouho v té vaně, jo? Nebo v tom mají výřivku, teď jako ono je to furt teplý, ale prostě já už se tady s váma cachtám hodinu 20 minut. A je to jako mazec. Vůbec mě to nesere. Ale co bych pro vás neudělala, že? Můžete mi někdo napsat, kolik je prosím hodin? Takhle jsem ve vlaku ještě nejel. Jak jako? 11:14, jo, děkuju moc, děkuju. Díky, Kej, všechno odpuštěno do puntíku. Hrozně se mi sakra! Hrozně se mi dnešní stream celkově jako pomohla, dík. Betu, ty bikiny si někdy měla v reálu, trochu malý. No jsou moje, no. Jsou moje, mě to stačí, víš. Mě to před těma prsama stačilo. Já jsem ty prsa prostě neměla nikdy, takže jako mě tohle stačí. Jsou reální. A už jako prosím tě, neblbni, jako. Já vím, že jsou rajcovní, ale jako bacha jo, seš ve vlaku. To se nedělá. Kolik tě ta hezká prsa stály. Ježišemaria, to tady nemůžu říkat. Jo. Že oni mi řekli, že se to nesmí, ale jako já vám to jako povím. Jo. Jo. Já vám to povím teda, no. Jako stálo mě to celý roční manželovo plat. Jo. Plus jsem si na to musela jako půjčit. Jo. Já jsem jen tam nechala za ty kozy asi jako 500 000. Aby vypadaly tak, jak vypadají, no. 2,5 koruny za jedna. Jako to zase, to jako nevím, co si tady myslíš, Koudy, jo. Zase takhle levný ty kozy nebyly. Jo. Jako podívej se, kolik stojí plastika prsou. Jo. Jo. Normální stojí 100 000 třeba. Jo. A protože mám odlehčenou verzi a mám něco prostě speciálního, pro speciální osobu, jako jsem já, tak jsem tam nechala po slevě 500 000, no. Jo, takže jako pozor. A jako, já už to jako přestávám jako dávat, jo. Jako já už to jako nedávám. Už
to nedávám, už budeme muset skončit, tak jim tady jako pobíhají po zahradě a po baráku ty děti, tak jim taky budu muset dát něco k jídlu. Jo, a prostě tak, no. A chtěl napsat 2,5 bitcoinu. Ty brďo, tak to jo. Za 0,5 megabitu udělali i rezervní na záda. No ty jo, vidíš to, a to mě nenapadlo. Kdybych spadla, tak bych měla jakoby ochranu na zádech, třeba by mě to vypružilo zpátky, že jo? Třeba by mě to vypružilo, no. No. Kdyby ti ten hlas zůstal, no to snad ne teda, jako. No hele, já už to nedávám, jo. Jako reálně už to teď nedávám. Takže... Jo, hele, jo. Já si ještě jako slíknu ty plavky. Ne, prostě už to nedávám, takže už... Já už to sundám. Normálně se s váma rozloučím. A to a... A půjdu dělat dítěti jídlo. Popravdě jsem nečekala, že to vydržím třeba tu hodinu a čtvrt, jo. A sere mě strašně tohle. Ale hele jo, já jsem vám strašně jako poděkovat bázni za ty donaty, to jste se jako zbláznili, ne? Já jsem to vzala fakt celé, to je jedno, vzala jsem to jako parodii, prostě jako nic jiného, nečekala jsem, že mi něco budete posílat celou dobu, jsem si dělala jenom prču, jo. Ale chtěla jsem vám teda jako hrozně poděkovat, že jste mě teda, to zábavu to stojí, že jste mě teda jako takhle podpořili, hrozně moc díky. Tak aspoň máme půlku na ten nový mikrofon. Díky moc, tak jako, že si to vydržela, aspoň jsem to viděla. Ještě, jo, můžeš pívat na tom záznam. Teď se budu modlit, aby ta fixa šla z těch spár, protože ono to jde dobře z hladkýho povrchu, ale z kůže třeba vůbec. Takže já to tady asi budu potom drhnout. Cože, takže ty si to na nás jenom hrá. Ne, to je moje druhé já. Schizofrenní rozvojená osobnost. Jsem konsternován a sakra. Takže já vám strašně moc děkuji. Já teď budu muset nějak vylézt tý vany a vypnout vás, jo. Protože tam je opřít si ruku. Takže moc díky, že jste tu se mnou byli, že jsme si užili spolu tu srandu. A asi v pondělí ráno, jo. Hele, tak moc díky, papa. Já to nějak. Jo a ještě původní plán byl, že jsem chtěla jít původně v džínách a celá oblečená, ale tohle mi přišlo jako větší sranda. Tak se mějte, papa.